mohl pomoct rád. Tak ne, to se nechytneš. Jo, tak. No, naše technika, která tam je. Ne, tady. No, ukážu tady. Mě znásilnili tady, tak já si to chci. Jo? Takže, když mi chce udržet ty ruce, tak musí dát do nich sílu. Jo? Ale nemá jí tady dole. Hop. Tady mu držím na kotníku. Jo? Je tam něco jiného, když má boty a nemá boty. Jo? Takže mám to tady prostě ty ruce. To znamená, já si nadhodím nahoru. Hop. Tady mám kotníky. Já se posunu. A teďka jde noha do jeho kotníku. Dovnitř. Nebo zase jdete mu to zadkem. Kdo máte boty, tak tomu cítíte, že ta bota vám jde do kotník. Takže já tady nepracuju s rukama, na to nemám sílu, ale pracuju tady na těch nohách, jo? Tadyhle. No, vyhodím a teď tam do toho. Jo, vidíte, kam jde. Tak, zakrytej, rány, zakrytej tam, tu pryč. Jo, jedna z verzí. Jinak to, co tam máme, je tady drží, takže aby jsme získali sílu do těch rukou, hlava, přitáhnout sem, kopu, vizi, utíkám. Jo? Naprosto jednoduchý, nic to nehodejte. Tak jedeme škrcení, držení za hlavou, všechny verze.